On se vzdává jako svého, vzdává se přednášky a bude to mít každý diskuze. Takže další je pan architekt Wirt a co tato řekne stát, ale neberte to tak doslova, prosím. Jo, tak to asi nebude tak poetický, jak měl tady pan architekt. Ne? Ještě to prostě MMR vygenerovalo mou osobu, že tady mám mluvě. Já jsem se dotával přímo paní ministrině tedy. Asi jsme losovali. Já jsem tady, původně jsem teda věděl, že mám mluvě o architektuře změně klimatu, dotával jsem se na podrobnosti, o čem mám mluvit. Dozvěděl jsem se, že teda ideální by bylo, abych řekl co nejvíc tomu, jak MMR bude podporovat nízkou energetické a pasivní domy, případně stavby s nízkou uhlíkovou stopou. Tak nejsou to teda témata, kterými normálně se zabývám, ale pokusil jsem se nějakým způsobem připravit prezentaci, poskládat nějakých čistých informací, které se pozbírám. Napřed uvedu nějak do souvislosti, když teda se ptáte, co s tím bude dělat MMR, protože co s tím bude dělat stát, tak stát má k dispozici různý kategorie opatření, tak nějak vysvětlím, jaký vlastně o jakých opatřeních se vůbec můžeme bavit. Pak teda se pokusím aspoň nějaký střípky z mozaiky do toho dát, jak teda jsme na tom s těma stavbama s nízkou uhlíkovou stopou a s těma nízkoenergetickýma pasivníma domama. A bych rád teda taky pohovořil o tom, co dělám, o čem se zabývám, o čemu trochu víc rozumím. A představ bych určité aktivity našeho odboru, tady, které nesouvisí tedy s pasivními domy, nicméně taky se týkají změny klimatu a nějaké nikoli teda mitigace a adaptace na tuto změnu. Takže co se týče toho, co může dělat stát, jaká má opatření, tak když máme nějakou změnu klimatu, tak opatření máme mitigační, to znamená, že se snažíme té změně nějak předcházet, aby vůbec nenastala, respektive my vidíme, že ta změna už nastává, že už to nezastavíme, ale můžeme ji se pokusit nějak snižovat, aby se nenaplnily ty černé scénáře, ale aby se naplnily nějaké střední scénáře, aby ta změna postupovala pozvolněji a tak dále. A pak máme opatření adaptační, to znamená opatření takového druhu, že vidíme, že ta změna už nastává, že se nám něco děje, například krajině ubývá voda, my se k tomu musíme nějak postavit a bez ohledu na to, že se snažíme tady tu změnu brzdit, tak musíme se adaptovat na to, že ta změna už tady stejně je. No a oba tyto druhy těch opatření zároveň můžeme dělit ještě na různé druhy, tady nějaký výčet, asi není úplný, ale takhle co. Co mě tak napadalo na prvním místě, můžeme mít nějaká opatření strategická, že teda zjistíme, potřebujeme něco dělat, potřebujeme nějakou strategii, zpracovat strategii, zpracovat nějaký akční plán a tam vlastně získat data a vymyslet jaké co vlastně všechno můžeme dělat. Určitě přijdeme na to, že máme nějaké mezery ve vzdělání, takže potřebujeme nějakým způsobem zkoumat některé věci, které nám nejsou jasné, aby jsme pochopili procesy, které ještě nechápeme a vyvinuli materiály, které chceme použít a tak dále. Přijdeme asi na to, že máme nějaké mezery v legislativě, že bychom mohli něco udělat správně v procesy, například, jak tady bylo zmíněno, že by se mohla zpřísnit ta vyhláška o předepsaných hodnotách na budově. Máme nějaká opatření metodická, to znamená v rámci té platné legislativy, že můžeme si určovat postupy nebo zpřesňovat postupy, co mají dělat orgány veřejné správy v rámci platných zákonů. Máme nějaká opatření ekonomická, ne jak asi víc, ale jako na prvním místě se nabízejí dotace, že jo, můžeme dotovat, nastavovat dotační podmínky,
co budeme platit, za jakých podmínek to budeme platit. No, máme nějaká opatření vzdělávací, osvětování, kde můžeme šířit teda informace o těch jako osvědčených postupech, no, o tom, co chceme podporovat, ať už teda mezi širokou veřejnost, nebo třeba mezi státní správy a tak dále. No. A teď zkusím teda některé ty opatření, které jsem říkal, tak něco o nich říct. Začnu těma strategickýma opatřeními, respektive strategiema. Dotaz teda by zněl, jestli stát má nějaké strategické materiály, které se zabývají pasivními domy nebo nízkou uhlíkovou stopu a tak dále. Tak existuje obrovské množství strategických materiálů, které naznám jenom z Honechnik, zajímavé jich před několika lety asi 160, teď to tím bude víc, ale materiály, které mám nějaké povědomí, tak nepřekvapí asi, že vlastně teda nespadají pod MMR, ale že spadají pod Ministerstvo životního prostředí, které se bavíme o změně klimatu, která nějakým způsobem tedy má vliv na životní prostředí a jiníž může pojedit tím orgány, který je příslušen s tím něco dělat. Tím samozřejmě není řečeno, že ty strategie jsou jenom proto, že platit se přepravu mezi rezervní spolupráce a skrze té strategie je úplně normálné úkolu a tady vznikne třeba i na jiná ministerstva, třeba na nás. Nicméně zásadním takovým strategickým materiálem, který Česká republika má, je strategický rámec Česká republika 2030 a jeho implementační plán. Tyto materiály si dělali na úřadě vlády, ale současná vláda přesunula tuto agendu taky na ministerstvo životního prostředí, takže dopracovány byly na ministerstvo životního prostředí. A to je vlastně taková celkový rámec, který by měl nějak zohledňovat ostatní strategické materiály, které snad má. Pak máme, že to státní politiku životního prostředí, která teda už teď do určité míry je to spíše obecný dokument a v budoucnu tedy jsem byl informován, že by měla skutečně plnit roli takového jako základního materiálu MŽP, který bude nadřazen těm dalším strategickým materiálům, který MŽP má. MŽP má poměrně hodně strategií, daleko víc než tady na tomto obrázku. No a s ohledem na tu změnu klimatu teda se nabízejí zase ty mitigační a adaptační opatření v oblasti té mitigace, teda předpokládám, že na prvním místě bude nám zmíněna politika ochrany klimatu včera. A co se týče těch adaptačních opatření, tak tam máme adaptační strategie, respektive to je jako zkrácený název oficiálně za strategie přizpůsobení se změně klimatu v podmínkách včera. Nicméně používám tady ten kratší název. A to je zase zpracovaný národní akční plán adaptace na změnu klimatu. Ale všech těchto dokumentech, které jsou nějaká opatření, přiznám se, že jsem neměl ani časovou kapacitu dopodrobně všechny nastudovat, co to je. Relativně nejvíce obeznámení s tou adaptační strategií a s tím národním akčním plánem adaptace na změnu klimatu, protože jsem se nejvíc hlavně podíval v přípravě. Důležité taky je říct, že nějakým způsobem ty materiály jsou zpracované, platí, mají nějakou životnost a v určitém časovém horizontu je potřeba aktualizovat a zpracovat nový ten materiál. Takže důležitá asi zpráva pro toho, že případně bych chtěl nějakým způsobem vstoupit do těch materiálů a upozornit na to, že by bylo dobré akcentovat třeba tu nízkou uhlíkovou ekonomiku nebo nějaká tahle témata související s budovami, tak je, že aktuálně se zpracovala aktualizace státní politiky životního prostředí, čili teďka je asi možná chvíle se bavit o tom, jak by měla být nastavena ta nová státní politika životního prostředí. Zároveň se zpracovala aktualizace adaptační strategie a toho národního akčního plánu adaptace na změnu klimatu. A taky se v současné době zpracovala, nemůže to, strategický rámec strukturální Česko 2040. Což je ten dokument, o kterém jsem prvně slyšel dneska, nic o něm nic nevím, ale předpokládám teda, že
to může být nějaký dokument, který by se měl hodně zabývat, do kterého asi by patřilo to téma, prostě ten jistý obhutové stavy a toho, že stavby mají nějaký životní cyklus, který začíná už tím, že ty stavební materiály začíná někde získat a dovést a končí vlastně demolicí té stavby a to je potřeba nějak vymyslet tak, aby jsme podporovali ty cíle za cirkulární ekonomiku. Co jsem stihnul nahlédnout, tak politika ochrany klimatu je rozhodně relativně obecná, jsou tam samozřejmě stanovené nějaké cíle ohledně toho, že budovy mají být úsporné energeticky. Nenašel jsem tam ty nízké uhlíkové stopě. Co se týče adaptační strategie a hlavně toho národního akčního plánu adaptace národního klimatu, ten je dokument jaksi hierarchicky vyšší, takže je hodně už po těch konkrétních opatřeních, tak ten je řekněme dobře zpracovaný, je tam spousta opatření, ale tím formátem nebo tím tématem, že to se týká té adaptace, tak tam by vlastně ani tohle téma moc nepatřilo, ale taky tam o tom moc není. Je pravda, že tam myslím jeden cíl, který se jmenuje na adaptaci staveb, ale je tam jenom několik opatření, která nejsou příliš praktická. Je tam třeba opatření, že má stát vyvinout nějaké snadno pochopitelné hodnocení, jestli je stavba adaptována na klimatickou změnu. Já se přiznám, že opravdu nevím, jak toho docílit, tak myslím, že s tímhle nějak nepokročili. Snadno pochopitelné hodnocení pro laika, myslím, že energetický štítek, který samozřejmě ale zase komprimuje spoustu informací, a pokud by se tím někdo měl zabývat odborně a měl by tady tu stavbu zevrubně prozkoumat, tak musel by jednak teda vidět, jak je vlastně, jak podle jakých kriterií to vůbec chceme měřit, jestli je ta stavba adaptovaná nebo ne. A nakonec teda nevím, jak ten výstup by se prezentoval, aby to ještě bylo snadno pochopitelné. Takže myslím si, že tady asi hlavní oblasti té cirkulární ekonomiky je, co je jako jakým směrem ty strategie posouvat nebo co do nich zakomponovat. Nevím, co dál k tomu říct. Co se týče MMR, tak my samozřejmě máme na MMR politiku architektury a stavební kultury, která jako součástí stavební kultury určitě je jiné. Ty stavby reagovaly, protože máme klimatickou změnu. Přiznám se, že bych byl radši, kdyby se nedublovaly ty opatření, aby přednostně tady ty případná nová nějaká opatření v oblasti adaptace staveb, aby spíš byla tady v těch, buď v těch mitigačních nebo v těch adaptačních strategiích, které má možná, protože asi není cílem toho, aby byla všechno opatření všude. Nicméně určitě je to taky nějaké téma, kterém se můžeme bavit při aktualizaci politiky architektury, pokud tady ta aktualizace bude. Takže s politikou architektury se to má tak, že máme tedy předsední vlády o tom, že máme do konce roku 2020 vyhodnotit, jinak když jsme nějaké průběžné hodnocení dělali, vysí na webu MMR průběžné hodnocení plnění politiky architektury do roku 2017 včetně. V roce 2020 tady zpracujeme nové hodnocení a případně máme zpracovat i aktualizaci politiky architektury, ale víme, jestli na to budeme mít personální kapacitu se tímto zabývat, protože my jako státní správa neoplýváme volnou personální kapacitou na všechny úkoly, které už v minulosti na nás byly naloženy.
Takže je možné, že ta aktualizace politiky architektury se opozdí a nebude to za toho roku 2020. V té současné aktualizaci jsem našel dvě opatření, která k tomu tématu trochu se vyhní, mají k němu nějaký vztah. Jednak ta zpracovat metodiku, která by umožnila stanovit náklady na provoz, udržbu a případně odstranění stavby, čili to by bylo nějaké opatření myšlené z hlediska třeba zadávání veřejných zakázek, když některá státní sektor, veřejný sektor chce postavit tu budovu, tak může neměrný soutěžit na nejnižší cenu. Určitě by měla být potaz brána více věcí, že jedna věc se taky budou postavit, to dělá, jestli to bude stát ten provoz. A tím se vlastně dostí, jako, no, to souvisí, že s tou úžitou stopou. Když budou navrženy dobře všechny ty životní fáze té budovy, tak asi i ten provoz bude lacinější. Druhé opatření je podobné, připravit návrh systému získávání a využití základních dat o ekonomice realizace provozu a údržby stát financování z veřejných prostředků. No, ani u jednoho toho opatření, protože my si nemáme čas a lidi na to se tím opatřením věnovat, ani MMR, ani Ústav územního rozvoje, tak myslím, že to opatření nějakým způsobem nepokročilo. Co se týče druhého opatření, tak tam si slibujeme, že by nějaký pokrok mohl nastat v souvislosti s BEI, protože ministerstvo průmyslu a obchodu nějakým způsobem nás posouvá k tomu, že v České republice bude zavedena koncepce BEI a že od určitého data nějaké velké veřejné stavby zase nebude možné projektovat jinak než metodou BEI. Building Information Model, to znamená 3D model té budovy, který nebude jenom modelkem, nebude jenom počítačem, ale v tom smyslu, že by bylo možné si tam všechny té budovy prohlížet, ale bude jaksi interaktivně obsahovat informace o všech prvcích, ve kterých je ta budova složená. A bude sloužit nejenom pro projektování a postavení té budovy, ale zase pro celou dobu životnosti té budovy, pro správu té budovy. O tom, že nějaký správce bude mít k dispozici ten kompletní model, ve kterém bude vědět, kde v té budově, kde je jaká příčka, jaká trubka, z jakého roku, jakou má životnost, kdo ji tam vydá, jestli se tam prováděly nějaké opravy, kolik stojí ročně provoz a tak dále. Takže toho, že takové modely veřejných staveb vlastně v řádu let začnou vznikat, tak potom z nich asi by bylo možná nějaká taková doporučka. No, nicméně tady v zásadě s těmi dvěma opatřeními zatím jsme moc nepohnuli. Vracím se k politice ochrany klimatu. A tím vlastně už ale končím se strategiem a přesouvám se k tomu, že máme nějaká dotační opatření. Vytáhnul jsem z té platné politiky ochrany klimatu seznam relevantních dotačních titulů, u kterých ta politika očekává, že tam vzejdou nějaké úspory na nebo prostě dotace na energetickou účinnost v budovách, která tady jednak si zrazují náklady na provoz těch budov a jednak tady nějak zvýší tu energetickou účinnost těch budov. Víte, že tam vyjmenovala 8 programů, které vlastně spadají pod několik ministerstv. Podnikání a inovace pro konkurenceschopnost, to je program ministerstva průmyslu a obchodu, životní prostředí, to je MŽP, integrovaný regionální operační program, to je program MR, operační program Praha povolil růstu, tam se nejsem jistá, myslím, že to se od ministra Praha sama, nová zelená program, to je zase MŽP, panel plus, to je MR, program Jessica, to byl MMR, ale ten už myslím skončil v roce 2015. Program EFFECT, to je MPO. A myslím, že ta tabulka, ta Jessica už je překonaná, ale určitě se najdou řada jiných programů, které v té tabulce zmíněny nejsou. Každopádně je vidět, že
z hlediska těch dotací, jako se kterým ministerstvem komunikovat, na které programy se ptáží, těch programů je celá řada, a ve směstech jsou to programy NŽP, NPO a asi na třetí místě teda bych to dělat MMR. Vytával jsem se tedy kolegů odpovědných za fungování těch programů, jak jsme na tom na MMR s nějakými kritérii, co se týče teda výzkumné vědeckých budov, kterým to budou s novou většinou energie. Tak z hlediska IROPu jsou integrovaný regionální operační program. Evropský program v současném programovém období už většina těch prostředků, které by připadaly původně na nějaké budovy, jsou vyčerpány. Takže podstatné, jak bude nastavený IROP pro další programové období na léta 2015-2027. Tady zase důležitá informace, že ty diskuze o tom, jak ten program bude nastavený, probíhá teď. Bude probíhat v dalších měsících, prostě to aktuální diskuze. IROP tady předpokládá, že tam bude celá řada podporovaných budov. Myslím, že v součtu to budou poměrně veliké částky, znamená miliard. Jsou tady třeba uvedené dopravní terminály, mateřské školky, sociální bydlení. Nebudu to všechno číst, prostě široká škála budov. Nicméně IROP tedy neplánuje, že by tam byla nějaká speciální kritéria na nějaký vyšší standard, než jaký bude povinný zákon. Pokud žadatel tu budovu projektuje a postaví tak, že bude v vyšším standardu, řekne nejvyšší možné dostupné standardu, že to bude nulový, aktivní dům, že případně ještě produkuje nějaké teplo navíc. Jirok to proplatí, ale nemá zatím představu, že by tyto stavby nějak cíleně zvýhodňoval. Myslím si, že mimo jiné taky určitě nebudeme chtít být zelenější než MŽP. Myslím si, že ani MŽP by nechtělo, aby jsme zelenější než tak nevím, jestli by nebyla cesta napřed začít u MŽP, aby jejich projekty byly co nejzelenější, aby jsme mohli ještě to jako více zazelenat. Memorandum mezi MMR a MŽP, by to mělo být vybalancované. No, tak začít soutěžit. To je, já nevím, tak zrovna tak jako MŽP asi nebude dávat podporu na stavbu dálnic, že jo, tak my asi zase bychom neměli dávat podporu na nejšpičkovější, možná super ekologické projekty, to chvíli nebylo MŽP. Vždycky jsem chtěl dotačím jednotlivým titulům napsat, na kterém odboru MMR případně se lze vidět po více informací, takže tady na odboru řízení operačních programů. Takže to budete mít prezentaci, která bude na webu, takže... Ano, s tím jsem počítal, že bude prezentace potom zveřejně. Mně šlo taky o to, abyste se na to na všechno neptali mě, protože já prostě mám jinou agendu. Pak máme na MMR řadu národních dotačních titulů, kde tady správcem těch dotačních titulů je obor správy národních programů, nicméně byl jsem informován, že oni vlastně fungují tak, že koncepci těch programů připravují pravidla ty odbory, kterým to gestičně patří. To znamená, oni třeba podporují řekněme dotace na územní plány, které patří nám, čili si tu koncepci toho, co chceme podporovat, jak to chceme podporovat, jak to chceme na náš odbor. A oni to administrují, čili tam asi lépe, než na ten odbor správy národních programů se dáte přímo na ty odbory, které koncepčně tady připravují ty jednotlivé programy, takže to je jednak odbor regionální politiky a jednak odbor politiky bydlení. Tak jsem tam ještě přidal nějaké programy, které jsou v gestci Státního fondu rozvoje bydlení. Myslím si, že to je možná zajímavější, protože tady uvádím ta dotace na veřejné budovy pro obce, 3000 obyvatel. Tam dokonce je nastaven nějaký prvek ekologického přínosu, který způsobuje zvýhodnění toho konkrétního projektu.
není tam teda specificky stanoveno, že by tam muselo být zrovna nějaký zvláště vysoký energetický standard, může to být něco nějaký jiný ekologický přínos, třeba že tam řešeno nějakým způsobem ekologický přínos na zadržování vody. Nicméně tady je tam možnost nějakým způsobem tyhle prvky zohlednit, ale tam se bavíme o řádově třeba stovkách milionů ročně a letos tenhle program vyhlašován nebude, protože byl v loni velký převis poptávek, čili letos bylo přednostně uspokojovány neuspokojené žádosti zemského roku. Pak je tam program revitalizace území a regenerace brownfieldů pro nepodnikatelské využití. Tam zase to rozdělno s MPO, že MMR dotuje regenerace brownfieldů pro nepodnikatelské využití a MPO má jiný zase dotační program na podnikatelské využití brownfieldů. Tam je myslím přes 300 milionů korun na ten rok, ale tam nízkoenergetické domy ani ty jiné, tady odpolitické různě už vědně nejsou. Pak je program podpora bydlení, politiky bydlení, pečovatelské byty, komunitní domy. Kolegové mě tady k tomu vedli, že nové projekty musí mít domy téměř novou spotřebu energie, což tady asi domnívám, jestli jsem dával pozor, že tam v podstatě nemůže zákona. To samé teda program výstavba v gesci Státního fondu rozvoje bydlení. Tam u té výstavby, tam to už je asi srovnatelné s tím Evropem. V té výstavbě myslím, že letos má jít miliarda korun a v dalších letech ještě víc, jako řádově jednotky miliard korun ročně. A potom program Pana Plus, zase Státní fond rozvoje bydlení, tam jsem to nestačil jsem to, jak to je s tímhle programem. Takže asi zase jde o to nějak zhodnotit, které ty programy jsou relativně ty nejdůležitější a nějak tady se zkusit bavit o jejich nastavení. Tady jsem byl organizační schéma MMR, tady jsem se pokusil vysvětlit, proč tady sám, protože tady byla požádána paní ministryně, aby vystoupila, paní ministryně nemůže být všude, takže téma se jmenovalo architektura a změna klimatu, tak protože je to architektura, tak to dostává průzření naše srdce, to znamená srdce výstavby a veřejného registrování. A v rámci naší sekce už nebylo moc voleb k tomuto svěři, tak protože tam byla změna, ta změna klimatu, tak náš odbor relativně nejvíc se podíval na tom národním osm plánu dotace na změnu klimatu. Takže z toho vyplývá, že to dostal náš odbor, a tak jsem tady teda já. Takže tohle je schéma veřejně přístupné na webových stránkách MMR, takže je vhodné při nějakých sofistikovanějších jednání, potom třeba pro těch nastavených programů, to je jedna klučina s těmi konkrétními odbory nebo srdcemi. Když to nějak shrnu, ta nízkoenergetická pasivní výstavba, ty klíčové strategie, kde ale si myslím, že nějakým způsobem to nastaveno je, tak jsou věci MŽP. Co se týče oblasti legislativy, tak to jsem vlastně měl uvést na začátku, že my jako my máme v gesci stavební zákon, ale my nemáme v gesci zákon o hospodaření energie, to máme v gesci MPO, čili vlastně i pro mě to nová informace, že bude tady nová prováděcí vyhlášky a to všechno vlastně jde za MPO, čili případně změna legislativy je potřeba se bavit MPO. Co se týče těch dotací, tak už jsem říkal, že je tam teda víc těch dotačních titulů na více ministerstvech, mimo jiné teda i na MMR, ale určitě hodně na MŽP, na MPO. Kdybych k tomu přidala i ty stavby s tou nízkou uhlíkovou stopou, tak tam si myslím, že třeba podstatné i ministerstvo dopravy, protože je opravdu jako ta obrovská spousta dopravních staveb, kde řekněme, většina z nich nejsou nějaké budovy, kde by šlo o to, jak ta budova bude zateplená, ale pokud se bavíme o celém tom životním cyklu té stavby, že ten materiál je potřeba nějak vyrobit nebo nějak získat, nějak přivést a na konci nějak recyklovat, tak to si myslím, že tam je vlastně, že tam jsou obrovské peníze v tom, co se vlastně staví a asi nemáme asi nepředpokládat, no to měla úplně nějakou sofistikovanou koncepci na to, jak to stavět tak, aby ta uhlíková stopa byla co nejmenší.
Co se týče té uhlíkové stopy, tak já sám nemám zaneznalost, možná, že je to řešeno na jako sofistikovaně, teda než já jsem s tím dohledal, ale já jsem si z toho odnesl dojem, že zatím teda těch všech schválených stopedík není ta nízká uhlíková stopa až tak řešená, s tím, že teda MŽP připravuje nějaký ten strategický rámec do roku 2040, který předpokládám, že bude hodně o tom, ale nic o něm nevím. Tam to přísluší na MŽP do gesce odboru odpadů, takže asi s tím nechci začít bavit. Asi první krok by měl být najít na relevantní partnery v rámci veřejné správy, nějakým způsobem se bavit o těch existujících nebo navrhovaných strategiích a vymyslet nějaká účelná opatření s tím, že třeba díkem toho opatření typu zpracovat všem jednoduché, pochopitelné vysvětlení, jestli budova je nebo není, aby se vám na změnu klimatu, tak potřeba považuje se zajímavé opatření a nebudu si představit, jak by se to dále zvolá. Takže už při návrhu opatření je přemýšlet, čeho vlastně chceme dosáhnout a jestli to pak budeme uznat. No a teď se dostávám pro mě veselější části k tomu, už to nebude dlouho trvat. Je to jako nedivím se. Čím se zabýváme my na obvodu územního plánování. Jednak jsem teď chtěl zmínit územní studie krajiny. Ještě asi na úvod předešlu, že z podstaty územního plánování vyplývá, že vlastně my moc neřešíme tam mitigační opatření, my se spíš zabýváme těmi adaptačními opatřeními, protože my neřešíme jednotlivé budovy, ale my řešíme to, že máme území, které se nám nějakým způsobem proměňuje, například, že z něj už vznikají teplné ostrovy, nebo že v něm začíná být sucho, v něm půdní eroze, ztrácí se nám voda, nebo naopak hrozí někde přívalové srážky. A my nemáme jak odvrátit přírodu od toho, aby nám tohle dělala, ale my se na to musíme nějak adaptovat. Takže už vlastně v současném programovém období jsou podporovány územní studie krajiny z integrovaného regionálního operačního programu, za což kolegům moc děkujeme. Bohužel teda už tam došly peníze, nicméně z těch peněz, které tam byly, tak se podařilo zadotovat ty územní studie skoro pro čtvrtinu rozlohy státu. A většina z nich už je hotová nebo před dokončením. Někteří si asi požádají o odklad, ale předpokládám, že i ti, kteří si požádají o odklad, to stihnou v roce 2020. Jak těm územním studiím společný metodický pokyn MMR a MŽP v roce 2016. Odkaz tady uvádím, jak se na něj proklikat na webu MMR. Zároveň na tom samém místě se pak vzal proklikat na územní studie veřejného prostranství, který budeme zápětí. Zatím teda není jasné, jakým způsobem, jestli vůbec nám podaří dosáhnout toho, aby byly ty územní studie podporovány i po roce 2020 na obrazenávání území. Nicméně my každopádně budeme pokračovat v metodické podpoře, protože, jak jsem říkal, spoustu z nich už je hodně nebo před dokončení a teď vlastně začneme sklízet plody té práce v Hohméně, ale v těch území, ve kterých do toho šli. Tady je mapka, která ty územní studie byly vždycky podporovány pro celý správní obvod obce rozšířeného působnosti, a to zelená území jsou ta, kde tady ta územní studie je nebo bude. Mimo jiné teda to vytvoří souvislý pás kolem Prahy. Zajímavé je, že asi ty území od toho šly z různých důvodů. My jsme původně hodně asi cílili na tu krajinu, takovou typicky jihomoravskou, kde teda vlastně něco povodně, je tam sucho, je tam chápění eroze, proměňuje se tam nějaký způsob zemědělství a otázka, co se tam bude, jak se tam vlastně budoucnu bude hospodařit. Tak takové regiony do toho určitě šly do těch územních studií, ale
přišly do toho docela i regiony na Jesenicku, kde tam předpokládám, že asi spíš akcentovali to, že tam měli lesy a teď už je tam nemají. Šli do toho regiony v severních Čechách, kde ta motivace docela jenom projednání tam vědnívali. A tam motivace byla zajímá, že se ta krajina nějakým způsobem je postižená jak těžbou, tak všichni průmyslem, že tam kolo toho reálně prostě chtějí tam městskou krajinu, tak jako jinde. Tak doslova zaznalo, my tady je to všude tak hustý a my chceme, aby to tady u nás vypadalo normálně jako jinde. No pak Praha, že jo, tak tady určitě ta suburbanizace je velké téma, takže asi z různých důvodů, ale různá území do toho šla. A tady teda jenom ukážu na obrázku, že jsem nějaké příklady, nechci s tím zdržovat, takže to nebudu nějak moc popisovat. Prostě územní studie jsou takovým katalogem opatření toho, co všechno v té krajině by se mohlo nebo mělo dělat. Ať už teda na revitalizace vodních toků, zepravnění, zalesnění, propojování nespojitostí v území, systém ekologické stability, doplnění cestní sítě, doplnění nějakých drobných remízků nebo průlehů nebo prostě drobných takových krajinných prvků, které by začaly velké půdní bloky a začaly zase ekologickou stabilitu té krajině. No a tady teda asi otázka do pléna, protože jsem tady zjišťoval, že je to hodně pro zástupce místních akčních skupin, tak nevím, jak jsme na tom ráno, jestli jsou tady místní akční skupiny. Obávám se, že už mezi tím odešli, protože asi pražský nejsem, že jo, kdyby se nastavili Takže mluvím do duchu. Ale ještě se, ne, ale my se domluvíme na tom potom, že by to bylo někdy přímo pro ně jako s vámi, případně tohleto je, myslím, pro ně hrozně výtečný. Kdybychom někdy třeba jim to mohli ukázat, jak jsme pokročili tím územníma studiema, že to by to bylo zajímavé. No prostě jedna věc je, že ty územní studie jsou hotové, teďka druhá věc je, že to tam spousta opatření, které se musí nějakým způsobem realizovat, ale upřímně většinou to zase moc nepřísluší ten úbor územního plánování, že ten určitě bude promítat do územní plánovací dokumentace, do změn územních plánů nebo do zadání nových územních plánů, ale tam je spousta věcí, které třeba bylo žádoucí nějak fyzicky realizovat, a tam třeba ta spolupráce s významnáčíma skupinama si myslím, že je jednou z cest, jak tomu pomoct. Jinak samozřejmě je možný přes pozemkový úpravy a tak dále, tak jako cesty takže nějakým způsobem prostě dále se tomuhle tématu budeme věnovat, aby ty studie tam jenom přesně zpracovány, ale aby ty dál byly využívány. Potom samozřejmě územní studie veřejného prostranství, tam si myslím, že je to takové jako s nás uchopitelnější téma i pro občany, i pro obce, že si podovedou pod tím představit už konkrétní věci, jak ta územní studie může tedy navrhnout nějaké lepší řešení vlastně cených veřejných prostorů v obcích, které tam mají. Tak ty zase byly podporovány z IROPu v tomto programovém období a už je to domluveno v příštím programovém období, že podpora z IROPu půjde primárně na fyzické realizace veřejných prostranství, to znamená třeba tam že kde už to území tady mají, tak teď dostanou vlastně malý peněz na to, aby taky realizovat tam na veřejné. A zároveň ale teda i v tom novém období územní studie veřejného prostranství i roku budou uznatelným nákladem. Čili bude tam podpora i pro to, aby vznikaly nové studie veřejných prostranství. A poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, je, že máme společně s Ministerstvem životního prostředí se snažím pozemkovým dopadem, že máme výzkumný projekt, který mimochodem taky vyplývá z politiky architektury a z Národního akčního plánu za sociálního klimatu. Výzkumný projekt vymezování zelené infrastruktury v územně plánovací dokumentace, zejména v územním plánu, jako nástroj posilování ekosystému služeb území. Relativně dlouhou dobu trvalo, než tedy ten
soutěžili jsme ho přes program Tačer Beta 2 na technologii. Relativně dlouho tady trvalo připravit to zadání a připravit ten projekt, jsme ten projekt teda běží. Skoro okolností tento týden ve čtvrtek máme k tomu nějaký pracovní seminář, kde budou ukazovány nějaké průběžné vstupy z toho. Momentálně je na řadě definovat danou infrastrukturu, respektive víc těch definic, které už jsou, že to znamená, tady ve sdělení komisař KOM 0249/2013 je pracovní definice dané infrastruktury uvedená, kterou tady se opíráme, ale bylo to tady nějaký způsobem si tu definici potvrdit a účastnit pro naše národní podmínky. Aby jsme s ní tady pracovali jak v územním plánování, tak ideálně i na veřejné správě vůbec. A od té definice tady a od toho, že budeme tady mít představu o tom, co zhruba ta zelená infrastruktura zahrnuje a jaké ekosystémové funkce a služby poskytuje, což taky, že na to existuje takových materiálů, nevím, že by se začínala na zelená ovoce, to se vlastně hlavně dělají rešerše toho, co už existuje, tak přijít k tomu, jakým způsobem vymezovat zelenou infrastrukturu v územním plánu zejména, pokud možno ten následní tím stávající legislativy a navrhnout prostě ta optimální způsob, jak zelené infrastruktury přistoupit k procesu uspořádání krajů v územním plánu a pracovat nějaké respektive dvě modelová území, na kterých bude ověřeno, jak by měl území plán se zelenou infrastrukturou pracovat. Plus teda návrh řešení, jak postupovat v nějakých dalších dokumentech, teda v rámci územního plánování, jako třeba v územních studiích, tak v nějakých dokumentech mimo územní plánování, například pozemkových úprav. Tak tím jsem už si myslím hodně vyčerpal času, ale prezentace tímto končí. Takže děkuju za možnost vystoupit. Tak já musím říct, že já jsem nezval paní ministryni, ale protože opravdu jsem v té struktuře toho ministerstva pro místní rozvoj nenašel vlastně, na koho se obrátit třeba na odbor, tak jsem paní ministryni požádal, aby jako to nasměrovala na správného člověka. Já myslím, že k tomu došlo, co se týče těch místních akčních skupin, a teďka už tu nejsou, ale určitě se s vámi ještě domluvíme a využijeme to, protože my na univerzitě děláme právě s nimi projekt, kde vysloveně právě pak by to bylo jako pro ně, budou užitečné i vysloveně ty úřední jako části, takové ty, jak postupovat a takhle. Takže já teďka takhle děkuju a teďka